Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po dalším čase pan Zdeněk Chytra. Zdeňku, já tě tady vítám a přeju ti dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Zdravím z Berlína, zdravím tebe do studia a zdravím samozřejmě i posluchače. Samozřejmě, že to je horší, než kdyby seděl vedle mě ve studiu, ale díky tomu koronavirovému šílenství to není zatím možné, takže já doufám, že a věřím, že se nám nějak ten koronavirus podaří zvládnout. Nicméně, taky se k tomu dostaneme. Nicméně, Zdeňku, ty jsi mi před pořadem říkal, že tam teďka se tam něco jedná o tom Řecku. A je to, jsou to informace, které jsou velmi, ale velmi zlé. Tak ano, velice povídej. Zlé a velice závažné. Já jsem dostal tak před půl hodinou telefonát právě přímo z Řecka, kde včera v tamních zprávách hovořili o tom konfliktu mezi Řeckem a Tureckem, který se týká toho zabírání těch ropných ložisek vlastně u těch řeckých ostrovů Turky. A Erdogan se podle těch zpráv vyjádřil v tom smyslu, že pokud se Řecko s Tureckem nedohodne, čímž mínil, pokud Řekové neustoupí, tak že půjde do otevřeného vojenského konfliktu. To znamená, že samozřejmě jako faktickou válku. Co zaznělo v těch zprávách, tak tam ještě zaznělo, že Řekové samozřejmě nejsou vůbec připraveni ustoupit, že ten konflikt je na spadnutí v podstatě už od, ne od, ale už v rámci, řekněme, prosince, ledna, a Řekové samozřejmě do toho válečního konfliktu, protože mají armádu, mají slušnou armádu, tak oni samozřejmě do toho konfliktu půjdou. Dále tam zaznělo, že na rozdíl od Evropské unie, která nechala Řecko naprosto, ale naprosto ve štychu, tak přislíbili pomoc Řecku i Rusové. Takže tenhle ten konflikt pravděpodobně, protože Řekové rozhodně neustoupí, tak tenhle ten konflikt samozřejmě je velice reálný a, jak jsem říkal, podle těch zpráv včerejších by k němu mohlo dojít už klidně v prosinci nebo v lednu. Já jsem taky se samozřejmě o to zajímal a četl jsem z nějakého webu řeckého přeložený materiál, že v podstatě se v Evropské unii jednalo s Řeckem. Byla tam paní Leinová, byl tam Erdogan a ještě jeden člověk tam byl a oni posadili na stůl přesnou kopii Mnichovské smlouvy z roku 1938. Řekové, kdyby nešli do toho konfliktu, tak by touto smlouvou, o nich bez nich, protože tam nebyl řecký zástupce, v podstatě museli odstoupit Turecku veškeré své území ležících v moři. To znamená, že by jim zůstala jenom pevninská část. A to je něco tak obludného. Ten Erdogan toto vyžadoval přesně tak jako Hitler. A Řekové se tedy podle toho, co říkáš, budou bránit. Nicméně, zeptám se tě, Zdeňku, jak na to reaguje i německá veřejnost, protože totiž tenhle ten konflikt takového rozsahu, do kterého by se eventuálně mohlo zapojit i Rusko, na rozdíl od Arménie, tak ta by mohla mít pro Evropu docela fatální následky.
No, tak německá veřejnost na to nějak moc nereaguje, protože oni na to ani moc reagovat nemůžou. Oni o tom prostě jednoduše nevědí. Tady se to ve zprávách totiž to téměř vůbec neprobírá, maximálně okrajově a třeba jenom z takových médií, jako je RT Deutsch, ale jako, že by o tom nějak ve velkým psal Weltspiegel, NTV nebo tyhle ty velký média, tak to samozřejmě jako nehrozí. Takže na tuhle tu otázku já bohužel nemůžu jinak odpovědět. Ještě poslední dotaz. Když jsi mluvil právě s lidmi z toho Řecka, já jsem přečetl si někde, že řecká vláda uvedla armádu a námořnictvo, včetně letectva, do stavu bojové pohotovosti. Takže to už je opravdu jen malý krůček k vyhlášení válečného stavu a k rozpoutání horkého konfliktu na evropském kontinentu. Ano, ano. A já nevím, jestli si to pamatujou posluchači, ty si to určitě, Vladimíre, pamatuješ. My jsme už před roky vlastně vznesli takovou, řekněme, myšlenku v rádiu, že pokud dojde k válce na evropské pevnině, tak to právě vzejde z Turecka. Ano, to jsme tady říkali několikrát a s různými hosty. Ale já se teda nedivím, že to je takováhle zásadní informace na pokraji zájmu německé veřejnosti, protože celý svět je teď bombardován koronavirem. Ten koronavirus, otevřu ráno jakýkoliv server, vyskočí koronavirus, otevřu YouTube, vyskočí koronavirus a já mám vždycky ohromný strach, když jdu ráno na WC a zvednu prkínko nebo ten dekl, aby na mě z toho záchodu ten koronavirus nevyskočil taky. No, tak já se koronaviru, znovu to řeknu, nebojím, protože já jsem minulý týden byl nemocný a docela dost nepříjemně, pak jsem přitom ztratil 6 kilo, takže jako to nebylo nic moc pěkného. Ale tím koronavirem samozřejmě straší nejenom český média, tím koronavirem straší i německý média. A k aktuální situaci teda tady v Německu dneska od 2 hodin odpoledne, tuším, že ještě doteďka, jedná Angela Merklová, německá kancléřka, s šéfy nebo s ministerskými předsedy spolkových zemí v Berlíně v kancléřství, kde se dohadují na společném postupu, nebo spíš teda na společných těch koronavirových opatření, které by platily celoplošně pro celý Německo. Proč? Protože momentálně je situace v Německu, co se týče těch opatření, velice nepřehledná. Tady si totiž každá spolková země ty opatření zavádí sama tak, jak uzná za vhodný. A tady se třeba děje to, že takový Sasko má například s Braniborskem uzavřený hranice. Tam, když třeba jede člověk z Berlína a chce navštívit rodinného příslušníka právě v Sasku a zastaví ho na hranicích saských policie, tak nejenom, že mu uloží pokutu, ale pošle takového člověka nebo takový lidi zpátky do Berlína. Naopak, když chce někdo, kdo bydlí v Braniborsku do Berlína, protože Berlín je taky spolková země, není to jenom hlavní město, tak ten jet může, jo? Ale opačně to prostě není možný. Takže takovýhle nesrovnalosti jsou tady, samozřejmě to v lidech to vyvolává, řekněme, dost napětí, protože nikdo vlastně pořádně neví, co může a co nemůže. A o tom ten dnešní
Gipfel, oni tomu říkají, ta schůzka je. Zajímavý je, že Bild, německý deník, už dopoledne, nebo ne dopoledne, odpoledne, nějak po obědě, už přinesl zprávu, že Merklová, sice na jednu stranu, ona po těch velkých demonstracích, které tady byly v Berlíně, tak ona řekla, že žádný další lockdown už se v Německu rozhodně dělat nebude. Ona na jednu stranu to zopakovala znovu, ale na druhou stranu jasně řekla, že pokud během 10 dnů vlastně nebudou ty nové opatření, na kterých se dneska dohodnou, nebudou účinný a nesníží se to takzvané reprodukční číslo, jo, těch počtů nakažených tuším z 50 na nějakých 38, tak že za 10 dní bude trvat teda na tom, aby ten lockdown kompletně opět tady byl. A já se domnívám, nebo spíš jsem o tom přesvědčený, že i Němci za těch 10 dní ten lockdown udělají, protože jak už z minulosti tady víme, tak jakmile politici začnou, a to je jedno, jestli v Čechách nebo v Německu, začnou hovořit o tom, že pokud toto nebude, tak uděláme, tak je 100% jistota, že oni to udělají. Takže já s tím lockdownem počítám právě za těch 10 dní, že opravdu v tom Německu bude. Což samozřejmě bude mít naprosto drtivej dopad na ekonomiku. Tak u nás tady uvažoval náš plukovník Primula, protože on tady se udělal takový poloviční lockdown. Já takhle nerad používám amerikanizmy, tak budu říkat uzamčení česky. Ano. Tak to udělal poloviční, protože on zavřel školy, zavřel kultury, zavřel všechno, stadiony, všechno zrušil, ale nezrušil práce, nezrušil zaměstnanost, protože to si nemůže zřejmě dovolit. On také hovořil o tom, že uvažují o zákazu vycházení po 22. hodině, aby se to nešířilo, ten koronavirus. Nicméně k tomuto opatření zatím nesáhl. Takže zatím ty čeští lidé po 10. hodině ještě můžou chodit venku. Ale jinak ty dopady na ekonomiku, to už má u nás teď šílené. A ono to je celosvětové, protože se zavírá spousta firem. Ty firmy zkrátka po tom prvním uzamčení se z toho sotva začaly zpamatovávat a teďka dostali druhou ránu. No a většinou teda se jedná o tu terciální sféru, tedy o služby. Především hospody, restaurace, hotely a tak dále a tak dále. Výstavy. Takže v podstatě tady ta ekonomická, ten ekonomický dopad bude na tu Českou republiku taky strašlivý. Ale jak na to? Němci jsou hákliví, oni si nechají líbit všechno možné, ale nesmí se jim šáhnout na peníze. A protože u nás díky tomu uzamčení prvnímu i teďka částečně druhému, tak se zvyšuje nezaměstnanost, zvyšují se lidi, kteří se dostávají do v podstatě platebních neschopností. Jak se na to dívají Němci? No, tak Němci z toho nadšený rozhodně taky nejsou. Já jsem o tom ani nevěděl. Ona tady byl minulý víkend, myslím minulou sobotu nebo neděli, další demonstrace v Berlíně proti těmhle těm koronanařízením, ale tím, že ty sociální sítě a tak dále to všecko nějak blokujou, tak jsem to prostě bohužel nezachytil. Jo? Ale to není podstatný. Důležitá věc je ta, že já jsem dneska koukal vlastně, já nevím, 3 hodiny před naším vysíláním právě na NTV a jak si teďkon hovořil o těch ekonomických dopadech právě na ty služby, restaurace, hotelnictví, výstavy, kulturu a další tyhle ty odvětví, tak na NTV jasně řekli, že jakmile dojde
k druhému lockdownu, k tomu uzamčení, jak říkáš, tak 50% gastronomických podniků, a nejenom gastronomických, ale i to, co pod to spadá, třeba, já nevím, solária, můžou to být i posilovny a tak dále, tak 50%, půlka z nich to nepřežije a už neotevřou. Půlka z nich. Ano. To je něco nepředstavitelného, to je něco neuvěřitelného a samozřejmě k tomuto bohužel dojde, na to jsou navázané pracovní místa, na to jsou navázané další věci. Je to, ty škody budou naprosto enormní a Světová banka přišla teďkon s grafem, myslím, že včera nebo převčírem, kde a vlastně s článkem, kde oznámili, že v roce 2021 bude 150 milionů lidí vlastně díky těmhletěm koronavirovým opatřením žít na té hranici té úplně nejhlubší bídy. Jo? Mm-hmm. Takže jako ten dopad tam bude šílený. A co se týče Německa, tak Německo, protože to druhý uzamčení tady zatím ještě není, jo? Tak Německo, a to vyšlo na ARD, na veřejnoprávní televizi, tak ekonomové počítají s tím, že za rok 2020 vlastně klesne hrubý domácí produkt německý o 5,4%, jo, ale oni tady vidějí optimisticky zase zvýšení v roce 2021 o 4,7%. Jo? Já nejsem ekonom, takže jako o tom nechci spekulovat, ale nevím, kde by to teda jako tak nahnali nebo jako nabrali. Nicméně, jestli si pamatujou posluchači a ty, tak Merkelová v roce 2017 ve svém novoročním projevu nebo proslovu si strašně pochvalovala, jak díky uprchlíkům vlastně se zvýšil hrubý domácí produkt o 1%. Jo? Tím, že utrácejí ty peníze. Jo? To je jedno, že je dostávají od státu. Hlavně, že je utrácejí. A teďkon tady právě to bude jako celkově ten propad o 1% dolů. Takže to je takový, že jsem si na to jenom vzpomněl. Nicméně z toho ekonomického hlediska nás všechny čekají teda dost těžký časy, protože z toho se nevyhrabeme. Mimochodem Světová zdravotnická organizace už vyzvala lídry vlastně zemí, aby nepoužívali toto uzamčení jako prostředek k potírání koronaviru, protože tam hrozí právě to obrovský riziko, že se vlastně spousta lidí propadne jako do bídy a bude to mít sebou samozřejmě mnohem horší i vlastně ty rizika, jako co se týče třeba úmrtí nebo tak, protože samozřejmě spousta lidí to psychicky nezvládne. Už teďkon stouply počty sebevražd v Německu o 30%. Jo? Ano, tady a taky. To ještě tady vlastně nepřišla ta vlna toho dopadu těch ekonomických dopadů. Takže jako já předtím, já než osobně, když můžu říct, víc než nějakého koronaviru, se já bojím právě tohodle z toho. Protože jakmile dojde k obrovskému propadu ekonomiky a lidi se dostanou na dno, tak to teprve začnou lidi umírat ve velkém. A ještě
se, teda myslím, že se státních orgánů a od Merklovy a vůbec od politiků, kromě AfD, nehovoří o velkém problému. A tím problémem je migrace, protože ti migranti podle nařízení musí dostávat ty peníze, které oni utrácejí. Oni jsou na ně zvyklí, oni nepracují. Jenomže s tím propadem ekonomiky i nejbohatšího státu Evropy, Německa, ten stát přestane mít peníze na ty migranty a mají jich tam hodně. Tam nastávají, aspoň jsem to takhle podobně četl od jednoho politologa, dvě možné řešení. Buď v rámci toho, aby zachovali klid ti migranti, tak se jim ty peníze budou dávat a protože je nebudou mít, tak je odrbají se z rodilých Němců. A nebo, to je méně pravděpodobný, by se snížily příjmy i těm migrantům a tím pádem by se dali očekávat velmi bouřlivé a neblahé reakce. Jak to, Zdenku, vidíš tyhle ty dvě možné řešení ty? Tak já spíš předpokládám s tou první variantou, protože teďkon, nebo už teďkon, Němci vybírají obrovský milionový částky na pokutách právě za porušování těch koronavirových nařízení. My, když jsme se spolu bavili v některých minulých pořadech, tak já jsem říkal, že tady v Berlíně je pokuta za to, že člověk nemá v MHD tu roušku 50 euro. Jo? A dneska už není pokuta za nenošení roušky 50 euro, ale už je to 60 euro, ale za jízdu na černo to pořád zůstalo. Jo, ta částka stejná. Takže tady se ty pokuty pořád zvyšují. A oni to samozřejmě vybírají a oni samozřejmě ty lidi pokutujou. Já jsem jel dneska Ubánem a tam mladý kluk právě říkal nějakému svýmu kamarádovi, že už dostal pokutu právě, protože neměl tu roušku na puse. Jo, takže oni je tady opravdu dávají a tímhle ctím oni dohánějí, řekněme, možná nějakým způsobem tyhle ty výpady. Mě ale napadla ještě spíš jedna věc, když přece Evropská centrální banka ráda naťuká do počítače pár nul navíc a půjčí ty peníze. Že? Takže z toho si myslím, že budou zachraňovat v uvozovkách tu ekonomiku. Ale ještě jednu věc mám. O tom jsme se taky před pořadem bavili. Angela Merkelová před pár týdny nebo možná už měsíci veřejně oznámila v médiích, že se pokud by byla situace teda vážná, ta ekonomická, ty dopady by byly prostě natolik vážný, takže se ani nebrání takzvanému částečnému vyvlastňování. To znamená, že stát krachujícímu koncernu například půjčí peníze, ale ponechá si v tom koncernu samozřejmě podíl. A mně z toho vyplývá jedno jediný, a to, že se tady vlastně bude zestátňovat a tak nějak se jako zase budeme vracet do dob nedávno minulých, to znamená po ekonomické stránce do socialismu, kdy bude zase vlastně všecko centralizovaný, což je záměr. Jo? Ano, ano. Teďkon já trošku odbočím. Já jsem poslouchal projev prezidenta Donalda Trumpa, který měl před pár dny, krátce po tom, co ho pustili z nemocnice. Ten projev měl z balkonu Bílého domu a on tam jasně řekl, že jestliže vyhraje ten Biden, tak vyhraje socialismus. Oni, ty Američani, už vědí, o co tady jde. Jenom v Evropě to prostě lidi pořád
nechtějí pochopit. No, nechtějí to pochopit a v podstatě volejí stále ty liberály a liberální politika směřuje k tomu socialismu. Ale ty, jak jsi to říkal o tom, že pokud půjčí stát německý těm krachujícím velkým firmám samozřejmě nějaké peníze, aby překonali to uzamčení, takže si bude jako brát to určitý podíl na majetku, to znamená určitý počet akcí. A mě to připomíná velice dobu dávno minulou, před 100 lety. Jmenovalo se to Česká politika. NEP. Tam to bylo trošku jinak. Tam, když Lenin znárodnil a ty firmy začaly krachovat, tak on je zase vrátil těm fabrikantům, kteří to uměli dělat. Oni ty fabriky zvedli ekonomicky, no a on jim to potom sebral. Jo. Ale je to něco podobného. Je to velice podobné. Je to velice podobné. Takže zase nic nového pod sluncem. Německo teda půjde zřejmě politikou NEPu. Ale další věc, která mě tam zaráží ještě, a to je velice důležitá, jak ty jsi mluvil o tom, že pokutujou, zvedli to 60 euro. U nás navrhoval prezident Zeman, aby policajti a strážníci pokutovali 2 000 až 3 000 lidí, kteří nebudou mít ty předepsané roušky. Ale protože jsme neustále v nouzovém stavu, tak oni mají, ty policajti, právo a možnost těm lidem dát až 10 000 pokuty na místě. To nikdo nezrušil. A já jsem potom tenkrát volal, že to je svinstvo. Zeptám se jinak. Když jsi jezdil tím Ubánem, jak ty roušky používají ti migranti? Tady u nás se stal případ, že jel Černoch metru v Praze bez roušky. Lidi upozornili policajty, měšťáky, ti tam za ním přišli, on se s nima začal prát, nechtěl to tam, takže ho museli spacifikovat a on vyřvával něco o tom, že na to z Německa není zvyklej. Tak jak to tam vypadá s těmi migranty? Ty nemusí nic. No, oni taky musí, ale je pravda, že pokud člověk vidí jako někoho bez té roušky právě v takovýhle z těch vysloveně nařízených místech, kde se to musí používat, tak jsou to právě teda jako nerodilí Němci. Jo. Já jsem dneska zaznamenal jednu zajímavou věc. Tady, protože Berlín byl, tuším, minulý týden vyhlášený jako riziková oblast, a těch lidí začíná být na těch ulicích čím dál tím míň. Je tady velice hustý automobilový provoz, ten zhoustnul. Ano. Ale ty U-bány a S-bány a tramvaje, autobusy, to začíná jezdit jako poloprázdný. Takže lidi spíš jako přesedlali na, řekněme, vlastní dopravu a samozřejmě využívají tohodle z toho. Jinak, co se týče těch pokut ještě tady v Německu, tak zase to je otázka každý spolkový země zvlášť. Není to celoplošně regulovaný, protože nejpřísnější opatření jsou samozřejmě tradičně v Bavorsku a řekněme, jako kde se na to tak nejvíc asi dlabe, když to řeknu hovorově, tak je třeba například právě ten Berlín. I když oni tady v Berlíně teda úplně strašejí tím, mediálně strašejí lidi těma strašnýma počtama těch nakažených a jak to roste a já nevím, úplně tyhle ty hororové scénáře, ale zatím situace zůstává tak, jako to bylo při té jakože první vlně, to znamená, že nemocnice zůstávají zavřený. A já chci říct ještě jednu důležitou věc, kterou si nemůžu odpustit. Jo. Ať je situace jakákoliv, ať si o tom každý z nás myslí cokoliv, o tom koronaviru je, není, existuje, neexistuje, opatření správný, špatný, tak jednu věc říct musím. Na rozdíl od české vlády, německá vláda
se, protože oni samozřejmě, když bylo léto a covid, koronavir, měl dovolenou, nebo spal, jo, tak oni vyhrožovali, že jo, mediálně tím, tou druhou vlnou. Ano, ano. Jo? Oni tím vyhrožovali. Ale na rozdíl od české vlády, ta německá, se tady na tohleto divadlo, na tenhle ten teátr připravila. A opravdu do toho mají zapojený Červený kříž, mají do toho zapojený Bundeswehr, mají do toho zapojený další prostě instituce. Takže i kdyby tady nakrásno nějaká jako velká krize vypukla, tak Němci jsou na to připravení. Na rozdíl od české vlády, a to musím zdůraznit, která sice taky přes média jsem tam pouštěla zprávu, že přijde druhá vlna, ale neudělala vůbec nic. Neudělali ani ň. A to je ten obrovský rozdíl, který já tady vidím. Protože ono to nemá souvislost ani tak s tím, jestli ty lidi budou nemocní nebo nebudou nemocní, nebo jestli takhle, jestli ty nemocnice budou přeplněný nebo nebudou přeplněný. Ale ono to má i ten psychologický dopad na ty obyvatele. Protože pokud jim ty média podávají ty hororový scénáře od rána do večera, jo, a ty lidi vědí ale, že jsou na to, řekněme, připravení, aspoň po této stránce, tak je to trošičku jako nechává v klidu. Ale pokud prostě se říká, nic nebude, bude to v pohodě, jako a tak, ne, a potom se říká, ale ona přijde druhá vlna, a pak se dozvídáme, že by mohli, protože to je hlavní argument těch lidí, kteří z toho mají úplnou hysterii, že budou přeplněný nemocnice, že spadne zdravotnictví, jo? A to je přesně ten důvod, proč já o tom mluvím, jo? Protože prostě česká vláda, Hamáček, Primula, Babiš, prostě neudělali přes léto vůbec, ale vůbec nic. Ne proto, aby tady zachránili, řekněme, lidi, kteří by na těch přístrojích jako mohli skončit nebo skončili, ale kvůli tomu, aby udrželi ty lidi v nějaký jistotě a dali jim taky nějaký pocit, jako se ta situace, kdyby náhodou přišla, vyřeší. Já doufám, že jsem to řekl tak, a že mě posluchači pochopili. Já jenom včera tady byl lékař Marek Obertel a ten si připravil z lékařských materiálů, z lékařských podkladů, si připravil velmi důležité informace o tom obsazenosti těch důležitých těch jipek a tak dále. A zjistilo se, že ty nemocnice, i přesto, že máme enormní nárůst, dneska máme téhdež do 18 hodin téměř 6 tisíc pozitivně testovaných, tak třeba jsou tam ty lůžka zaplněný 50-60%. Říká se, že se budou muset, říkal Hamáček, strašil, že tady budou mrazící boxy s mrtvolama po ulicích a já nevím, co ještě. A přitom třeba u zdravotníků, a že musí povolat mediky, aby pomáhali zdravotníkům přetíženým, ale třeba tam je rezerva u zdravotního personálu sester na jipkách, tak je tam volných 90%. To znamená, obsazenost je zhruba těch 50-60%, takže ty rezervy tam jsou. Ale tady se musí strašit. A druhá věc, to je, Zdenku, co na to řekneš, mě zajímá. Já jsem dneska dostal mail, napsal jakýsi lékař, jehož jméno si nepamatuju, nechtěl bych ho zkomolit, že zjišťoval, proč zhruba poloviční Slovensko má jenom asi 61 mrtvých a my tisícov. A ono to je tím, že Slováci, uváděl, pitvají
na rozdíl od Čechů, kteří nepitvají, protože to zakazuje WHO, a to, mm-hmm. je, to je indicie jako hrom, která mm. hovoří, protože to je, že to je humbuk, kteří mm. pitvají Slováci. A mm. mezi zemřelé na koronavirus, tedy na COVID-19, do těch statistik uvádějí jenom opravdu ty pacienty, kteří zemřeli na COVID. To znamená na ten nejhorší typ toho viru, který rozežírá ty plíce. Ty ostatní, kteří umří s COVIDem, ale umřou na něco jiného, do těch statistik neuvádějí. A psal tam, že na celém světě se dnes jakékoliv úmrtí přičítá koronaviru COVID-19 a je to jenom proto, aby se mezi lidmi zvýšila panika, stres a tím se oslabila jejich imunita. Protože čím se víc lidi stresujou, tím jsou náchylnější k tomu, aby chytili nějaký virus, nějakou nemoc, protože ta imunita se oslabuje. Tak co ty na tohle to říkáš? No, já na to řeknu jenom, já nevím, jestli jsi to zaznamenal, ale Primula nařídil, že se mají neboštíci, vlastně, že se nesmějí pohřbívat v rakvích, ale ano. že se musí vlastně spalovat. Spalovat. Ano. Jo? A pro mě je to jasný důkaz zametání důkazů. Nic jiného. Přesně jo? tak. Protože právě o ty pitvy jde. Tady v Německu, když byla ta první vlna, tak jako jediní, nebo jako jediná spolková země, která skutečně dělala pitvy u všech zemřelých, tak byl Hamburg, protože Hamburg je taky spolková země, není to jenom město. A tam šéf těch patologů jasně taky řekl, že vlastně většina těch lidí, kteří zemřeli, tak byli lidi, kteří byli hlavně z těch rizikových skupin, nebo to byla naprostá, to byla prostě drtivá většina. Byli tam zejména, převažovali tam starší lidi, tuším, že to bylo nějak mezi 70 a 80 lety, a byli to lidi, kteří ale měli dvě a více dalších závažnějších onemocnění. A samozřejmě tam potom ještě další údaje o tom právě, že vlastně oni zemřeli s COVIDem ve většině případů. Ne na ten, nebo s koronavirem, pardon, ale ne na ten COVID-19, na tu nemoc. Takže tohleto, to byl vlastně první takovej průlom v tom, proč se potom začaly pídit i další a začaly samozřejmě pokládat relevantní dotazy. A já ještě chci mluvit o jedné věci, která na to navazuje, protože to se teďkon dokonce i Prima CNN, jo, tohleto odvysílala o tom reportáž. Ono totiž to německá veřejnoprávní televize ARD 6. října odvysílala několikaminutovou reportáž. Tuším, že se to jmenovalo Wir haben übertrieben. V překladu to je přeháněli jsme. Kde vlastně oni, kde vlastně byly přiznaný chyby. Jo, který se staly při tom, při té takzvané první vlně. A tam bylo hlavně jasně uvedeno, že nezáleží na počtu infikovaných, ale záleží hlavně právě na těch počtech lidí, kteří jsou hospitalizovaní a na těch, kteří teda zemřeli. A já bych tady jenom rád připomenul, že já si to musím tady najít. Tak, já bych jenom rád připomenul, že
Počty nakažených teda sami o sobě nic nenaznačují, protože jen minimální počet nakažených opravdu potřebuje lékařskou pomoc, což v té reportáži pronesl profesor Hendrik Štrek v téhle reportáži. Oni tam samozřejmě i ukazovali grafy, kdy tam říkali, že přes 16 000 lidí vlastně zemře a že ty počty těch zemřelých na ten COVID, že to je úplně minimální 0,0 nic procento a tak dále, ale to tu nechci řešit. Já chci jenom říct takovou zajímavost, že ten Hendrik Štrek, ten profesor, byl dneska znovu i na té NTV, na té německé zpravodajské televizi, to je něco, aby to posluchači pochopili, to je něco jako ČT24 u nás. A ten tam vlastně úplně tohleto samý zopakoval. Jo? Takže to není žádnej hoax, nebo výmysl, nebo nesmysl. To je prostě médiemi normálně podávaná zpráva. Jo? A samozřejmě spousta expertů velice, velice kritizuje tu mediální přehnanou hororovou masáž, kterou produkují ty média ven, protože samozřejmě to má obrovský dopady na psychiku, hlavně teda u starších lidí. Jo. Zdenku, jakým způsobem, jestli máš povědomí, se v Německu testuje? Tady u nás se to strká až ty špachtle, ty činky až do mozku a já už mám mezi svými dobrými přáteli dva případy, kdy jim byl porušen ten mezi tím nosohltanem a mozkovou částí ta slabá skořepina a kde jim teď vytýká mozkomíšní mok a zároveň jim slzí to v oko. Jeden z těch případů a mých dobrých známí je dokonce významný lékař a ten mi napsal, že si to nikdy nemám nechat takhle zkoušet, protože těch případů je víc a to se totéž se o něco později stalo i dalšímu mému dobrému příteli. Jakým způsobem se tedy testuje v Německu? Taky se tam strká do mozku ta špachtle? Tak, to já vám můžu říct úplně přesně, protože já jsem na tom testu byl tuším před 3 nedělema a já vám k tomu i řeknu, jak je to úplně skvělý biznis. Tady já jsem na tom testu byl na centrálním autobusovém nádraží v berlínském, kde Bundeswehr společně s Červeným křížem mají stanoví a mají tam buňku, ve který lékař ty vlastně vzorky odebírá. A odebírá je tím způsobem, že vlastně vezme tu tyčinku a strčí vám ji do, ani ne do krku, oni to vytírají z ústní dutiny jako ze strany, jo? Takže to vám jenom takhle... Zvnitřku tváře, jo? Pardon? Zvnitřku tváře. Ano, zvnitřku tváře, přesně si to řekl, děkuju. A třikrát to tam otře a zašroubuje to do takový tý plastový skumavky a s tím roztokem a tím je to v podstatě za pár vteřin vyřízená záležitost. Tak. A teďkon, co je ale k tomu zajímavý. Já jsem ten test absolvoval z toho důvodu, že jsem se setkal s osobou, která byla pozitivně na koronavirus testovaná a měl lehčí třídenní příznaky, lehkou horečku, menší nevolnost a to bylo asi tak všechno. A ještě jsem tam byl s jedním dalším člověkem, já nebudu schválně jmenovat, protože to jsou citlivé záležitosti, ale ještě jsem tam byl s jedním člověkem, který ten test
nebo takhle, s tímhle s tím nakaženým člověkem jsem se setkal ještě s jedním dalším prostě. A ten dotyčnej teda řekl, že půjde na ten koronatest, já jsem řekl, že taky půjdu. Ale my jsme to vzali každý jinou cestou. On řekl, že chce ty výsledky toho testu do druhého dne. Jo? A že to dělá tady nějaký tropický institut na Friedrichstraße. Ten tropický institut na té Friedrichstraße, ten si to nechá zaplatit za 123 euro. A já na tom vlastně na tom autobusovém hlavním nádraží jsem si to nechal udělat jako zdarma přes pojišťovnu. Ano, ono to není zdarma, ona to proplácí pojišťovna. A pojišťovna platí za ten vlastně za to 56 euro. Jo? Takže tam je rozdíl těch 123 minus 56. Ano. No. A teď k mýmu velkému překvapení. Ten můj, řekněme, já mu budu říkat kolega, ten to opravdu dostal do druhého dne. To přijde, že jo, to dostane člověk takový papír, kde má číslo a na webových stránkách potom podle toho čísla vidí negativní, pozitivní. A ten kolega to dostal do druhého dne, já jsem to dostal až po týdnu, takže jsem byl úplně zbytečně týden zašperovaný doma, protože jsem musel čekat na ten výsledek. A k mýmu velkému překvapení to dělala jedna a tatáž laboratoř. Takže takhle se generujou prostě peníze na testech. Nebo ne jenom takhle, ale je to jeden z těch způsobů. Jo. To se mi teda hrubě nelíbilo, protože samozřejmě mě to stálo čas, mě to stálo i peníze a tak dále. A nevím, proč by tady někdo měl být upřednostňovaný, řekněme, když si vlastně zaplatí test. Jo. Protože když teda říká, jaká je to strašná katastrofa, jaký je to strašný horor, jo, že všichni tady umřeme na tu koronu, tak teda ať ty testy dávají všem do druhého dne a neupřednostňují ty, kteří si to zaplatí. Jo, takže to jako... a to jsou prostě takové indicie, které ve mně vzbuzujou neustále ty pochybnosti vůbec o důvěryhodnosti celého tohohle z toho systému a vůbec celého tohohle z toho divadla. Samozřejmě já třeba použiju případ teď z Izraele, který je na tom podobně jako Česká republika špatně. A tam opravdu dělali to uzamčení tím způsobem, že lidé nesmí z domova vycházet ve dvou, třeba manžele nesmí jít spolu na nákup, ale vždycky jenom jeden, a smějí jít maximálně půl kilometru od svého bydliště a nesmějí pod šílenýma pokutama dále, a to i v případě, že v tom okruhu půl kilometru od bydliště třeba nemají lekárnu. Oni tam nesmějí dojít nebo dojet na tu lekárnu. Ne, to by riskovali. Oni si musí objednat a za pěkný peníze jim to ten lék, když ty lidi potřebují, dovezou. Existuje něco podobného, se o tom uvažuje teď ve Francii, která je taky na tom špatně. Zatím u nás tohleto takovéhle omezení není. U vás je omezení mezi jednotlivými těmi spolkovými zeměmi. Máte v Německu stejně jako tady v Česku zakázané sportovní utkání a sdružování? My se netřeba na ulici nesmí nás být 7. Víc jak 6 lidí nesmí být. To znamená, že jestliže tam je nějaká početnější rodina, tak ta rodina se musí rozdělit, protože jinak by mohla dostat pokutu. Jak to vypadá v Německu s tímhletím? Taky tam máte takové zákazy sdružování? Tak tady byly omezení hlavně třeba v restauracích, že tam musely být dodržovaný jako ty rozestupy. Jo? Samozřejmě já nevím, jaký jsou přesně ty počty, ale právě dneska na té NTV jsem viděl, reportáže o tom, že i různé výstavy a kulturní akce a tak, že hodně z nich jako je zrušených, nebo i bylo vlastně zrušených,
Ale co vím, tak třeba do kina nebo do fitness nebo i koncerty a tak, že tam jako lidi chodili, ale museli tam, tady hlavní roli hrály ty rozestupy. Jo. Yeah. Takže to platilo do dneška. Až budeme mít pauzu, tak já se podívám, jestli už dojednali paní Merkelová a jestli se teda domluvili na nějakých těch nových opatřeních, protože oni ty opatření chtějí udělat tvrdý, to už píšou média dneska celý den, takže tam samozřejmě k tomuhle tomu taky dojde. Na NTV říkali, že vlastně dojde tady k něčemu úplně jako stejnému nebo hodně podobnému, co je v Čechách nebo například v Holandsku, jo, taky o vlastně počty i rodinných příslušníků, že se budou moc jako setkat jenom určitý počet a tak dále a tak dále. Ale to já zkusím vyzjistit až při té pauze, až budeme mít. Zeptám tě na další otázku. Já se dívám, když mám čas, tak se rád dívám na videozáznamy ze různých automobilových soutěží. A nestačil jsem teďka zírat, když se ukazují ty záznamy na těch videích na YouTube, třeba z Francie, z Itálie, tak tam ti lidé jsou venku, v té přírodě, tam u těch silnic někde, jsou většinou v rozestoupení, ale musí tam mít roušky, mají tam všichni roušky. Jenom o tu a tam se objeví někdo, kdo ji nemá. Tady v České republice zatím venku roušky nosit nemusíme, výjima autobusových zastávek, trolejbusových, tramvajových a tak dále. Jak to je v Německu? Nosí se tam roušky furt, anebo jenom někde a vevnitř? U nás musíme mít vevnitř. Jenom vevnitř a v těch prostředcích městské hromadní dopravy v obchodech. Jo? Já, co jsem tady zaregistroval, tak v restauracích třeba roušky vůbec nikdo jako nenosil. Jo? Nicméně profesor Thorsten Bauer, který taky mluvil mimo jiné na ARD v té reportáži, kde řekl, že je proti počtům, který se neustále propagují, protože absolutní počet znamená pouze to, kolik je pozitivně testovaných, ale to vůbec nic neříká o tom, kolik lidí opravdu onemocnělo. Tak dneska právě on na té NTV řekl redaktorce, že nošení roušek venku je naprostej nesmysl. A že pokud se roušky nosí venku, tak to má smysl jen a pouze na místech, kde jsou lidi těsně jako koncentrovaný vedle sebe. On to srovnával s Francií, kde řekl, že třeba ve Francii, když jsou proudy lidí na ulici, jo, prostě namačkaný jeden na druhý, tak samozřejmě tam ta rouška význam má. Ale pokud se dodržuje nějak ten 1,5 nebo 2metrový rozestup mezi těma lidma na chodníku, tak je rouška úplně, úplně zbytečná. Naopak spíš škodí. No samozřejmě. Ono, jinak, ty chci říkat, čeština má nádherný výraz, když je hodně lidí pohromadě namačkaný, tak mně se ten výraz líbí. Ono se říká, že jsou nahňahňaný na jedné hromadě. Ano, nahňahňaný, je to tak. Takže jo, to přesně tam. Tohle to měl na mysli. Co se týče dalších těch nařízení, tak tady u nás zavřeli veškeré školy s výjima mateřských školek. Jak to je v Německu? Tak pokud já vím, tak tady jsou školy otevřené. Tady školy normálně fungují, takže... Jsou otevřené. Takže akorát děti teda tam... Ježiš, no hele, jako já... Na mě to působilo hrozně, když já jsem šel kolem mateřské školy, kterou mám naproti práci. A tam seděli ty malí děcka na zemi a měli na sobě ty roušky, jako to já nevím. Mně to prostě přišlo, jako bylo mi z toho hodně smutno, jo. No, takže oni jako ty roušky, ty děti jako v těch školách a to mít samozřejmě musí. Ale ono je to zase závislý na tom, jak který, jak kde, jo. Třeba
od kolegyně z práce vím, že její děti ty roušky musí nosit jenom, když mají přestávku a jdou vlastně na chodbu mezi další děti. Jo? Ale při výuce jako jí mít nemusí. Ale jsou školy, které zase, kde ty děti to musí mít prostě furt na sobě. No. Je to škola školy. Další otázka. Tady u nás Primula prohlásil, že by chtěl otestovat celý národ, ale že ví, že to je jako obtížný, takže by byl rád, kdyby to mohl udělat aspoň u 6 milionů našich lidí. Já jsem se bavil dneska se dvěma lékaři, obvodňáky, a oba dva mi potvrdili, že je to, si neumí představit, že je to neproviditelný, aby to udělali v nějaký tý dohledný době, jako že by těch 6 milionů otestovali během 3 dnů, že to je nereálný. Ale zeptám se tě jinak, Zdenku, nepřipadá ti, jestli se něco takového děje v Německu, a za druhý, nepřipadá ti, že to je takové Overtonovo okno, které nás už má připravovat na tu zákonnou plošnou vakcinaci? No samozřejmě. Já vnímám takovej trend, že čím dál tím víc lidí už začíná vysloveně křičet po té vakcíně, po tom očkování, protože ale přibývá tam víc lidí, ne, který má jako strach o to, že by umřeli na COVID nebo na koronavirus, ale že už mají plný zuby těhle z těch právě omezení, tak radši mi to píchněte, jo, hlavně už s tím skončete. A tohleto je velice, řekněme, takovej nebezpečný trend, který si bohužel ale myslím, že se bude jako prohlubovat. Ale když už seš u těch vakcínách, tak dneska jsem četl další zprávu, co vyšla. Teďko nevím přesně, na kterém to bylo portále. Každopádně Rusko dneska spustilo protože v Rusku už se vakcinuje. Tam se vakcinuje vakcínou, která má název Sputnik 5. Ano. Já jsem mluvá, že se s ním něco to hrozně líbí. Ale teďkon mají novou vakcínu, která je založená vysloveně jenom na bílkovinách z toho koronaviru. Jo. Takže to je druhá nová vakcína a dneska to spustili. Jinak Rusko není jediná země, která vakcinuje i Čína. A Spojené státy. A k těm vakcínám ještě, tak oni samozřejmě tady v Německu probíhají studie dokonce i na dobrovolnících. Oni říkají, nebo média říkají, nebo píšou, že největší takovou nadějnou je snad jedna firma z Mainz. Takže jako a říkali na NTV, to jsem chtěl říct, že je reálný, že ještě tenhle ten rok by klidně mohla i vakcína být. To bylo poprvé, co jsem z médií zaznamenal, že je reálná, i když nízká, ale je i reálná možnost, že by Německo mohlo mít vakcínu už tenhle ten rok. Tak a máme 20. hodinu, tak my si dáme 4 hodinky přestávku. A vážení přátelé, už jsem viděl, že tady píšete SMSky, od 8:45 budete moci volat otázky Zdenkovi Chytrovi. No a my si dáme Zdenku teď 4 hodinky oraz přestávku. Výborně. Já se jdu podívat, jak dopadl ta schůzka tý Merklový. Merklový, to by mě zajímalo taky. Tak a my si dáme pár písniček. Máme po přestávce a já volám Zdenka Chytru. Zdenku, slyšíme se? Tak Zdenda asi ještě pracuje. Se mi neozývá. Zdenku, slyšíme se? Ano, ano, slyšíme se, já se omlouvám za zdržení. Já jsem se zdržel na jistém místě. Já tak jsem se omlouvám se ještě jednou i tobě, i posluchačům. Já jsem totiž se bál, aby se nám nestratilo spojení. Jenom ne, k tomu ne, testování, spojení. Teď jsem právě o přestávce si upřesňoval tu informaci, tak ve Spojených státech se začalo testovat na vakcínu na koronavirus
na COVID-19 děti, a to zatím jsou od 12 do 16 let, samozřejmě se souhlasem rodičů, a teď se začíná i testování těch mladších od 6 let. A už jich otestovali 38 tisíc. A je to firma, která spolupracuje s německou firmou a ty vakcíny by měla mít v roce 2021 už miliardu a počítají s plošnou vakcinací u dětí, protože jsou to největší přinašeši. To jsem si právě zjišťoval teďka o přestávce a ty jsi si zjišťoval o té Merklové, tak už tak dojednali? Ano. Takže už dojednali a v podstatě se domluvili na pouze, nebo v uvozovkách pouze na přísnějších opatřeních a já je tady vyjmenuju. Takže co se týče gastronomie a restaurací, teda barů, tak ti budou muset zavřít v 11 večer, a to na těch místech, kde počet nově infikovaných přesáhne 50 na 100 tisíc. Nejedná se teda o celoplošný jako takový, jakože úplně všude a za každých podmínek, ale hlavně se tam jedná o ty místa nebo o ty lokality, kde je ten výskyt nebo ty počty těch nakažených, kde jsou teda jako výrazný. Tak a potom je tady teda další omezení, to znamená, že v těch místech teda, kde razantně stoupají tedy ty počty těch nakažených, tak se budou na vlastně privátních oslavách zúčastnit maximálně 10 osob a maximálně dvě jako rodiny, jo? Nebo dvě domácnosti, tak přesně. A zase je to teda těch 50 infikovaných osob na 100 000 obyvatel. Další omezení samozřejmě se týká roušek a ty roušky, ty by se teda měly nosit na všech místech, kde se koncentruje v malém prostoru velký počet osob, a to už od 35 infikovaných osob na 100 000 obyvatel, a to v časovém rámci 7 dní teda stoupání těch počtů toho koronaviru. Takže, nebo těch infikovaných, tak pardon. Jinak bary, restaurace, kluby a lokály, to jsou jako u nás prostě hospody, tam musí být zavedený pravidlo, že tam musí být teda alespoň ty velký rozestupy, to znamená stoly daleko od sebe, dva lidi u stolu a tak dále. Takže jinak jako nic novýho pod sluncem, ani nic tak drastického se v podstatě dneska nedohodlo, jo. Tak u nás... A to tam seděli od dvou odpoledne vlastně do těch večerních hodin. No. Takže to máme. Ono je tady vidět, že ona, ta vláda a i Merkelová, oni hodně opatrně se rozhodujou. A to díky tomu, že ty protesty byly opravdu hodně veliký. A nebyly to jenom ty v Berlíně. Ono to bylo po celém Německu. Jo? Takže ono, vlastně, když já jsem poslouchal, že jako tyhle ty protesty nebo to, že to nemá cenu, no tak jak je vidět, tak na Merkelovou tohle to zafungovalo. A zafungovalo to díky tomu, že se do toho zapojila i ta veřejná, ta odborná veřejnost, to znamená i lékaři,
i zemědělci, podnikatelé a dokonce, jestli si posluchači vzpomínají, tak i samotný třeba Bild se do nich pustil. Ano, jo? To si říkal. Protože samozřejmě média, reklamy, a když firmy nemají peníze, no tak neplatí médiím ano. za reklamy, no a média krachujou. Ano, jo? Ano, ty, ano, kolik ano. médií si musel, musel v uvozovkách stát koupit, jo, a bylo to krásně vidět třeba na Welt, protože tam se najednou objevovaly články, hlavně v rubrice Plus, které jsou jenom pro předplatitele, jo, ale to byly samý propagandistický provládní články, jo, ještě ke všemu. To bylo něco šíleného. No jasně, protože dostali od Merkelový prachy, tak museli držet pusu a krok, jo. A tohodle toho se ale ty média taky bojejí, protože oni ať jsou jaký jsou, jo, tak, tak oni přece jenom nějakou tu nezávislost si zachovat chtějí samozřejmě, že jo. Tak jdeme na dotazy, je jich tady hodně. Jdeme. Mm-hmm. Zdravím pánové, tenhle křovinořez prej má trvat až do roku 25. To vypadá jak taková převlečená vojna, píše Daň ze Slovenska. Ano, já jsem dokonce z Jenku slyšel, nebo někde četl, ne, slyšel, četl, že je to konspirativní teorie, anebo jestli je to hoax, fake, lež, česky nevím, ale četl jsem, že pan Bill Gates už připravuje, protože tenhle ten typ koronaviru, který si nechal patentovat a nechal ho vyrobit ve Fort Detrick, takže se ukázal jako neúčinný, takže chystá na příští rok mnohem horší variantu tohoto upraveného člověkem, upraveného koronaviru, tak uvidíme. No, já doufám, že se jedná o fake, protože to je vlastně použití biologické zbraně potom v tom případě. Ale ono to, oni už některý i politici o tom říkají, že to je biologická zbraň. Použil to i Donald Trump, který prohlásil, že ten čínský virus, on to označil za čínský virus. On to tak furt nazývá, no. No, takže to je biologická zbraň. Jinak, jestli můžu doplnit, já se přiznám, já jsem velký podporovatel Donalda Trumpa, opravdu jo, protože já jsem bytostně přesvědčený o tom, že on hraje v tomhletom globálním, teď to řeknu vošklivě, bordelu, zásadní úlohu a já doufám, že vyhraje volby. Opravdu, opravdu v to pevně doufám. A on nejenom, že označuje ten virus za čínský, ale on třeba při tom projevu, o kterém jsem mluvil v první části, tak on tam lidem jasně slíbil, že pracovní místa z Číny převede zpátky do USA. A v podstatě on tím neřekl nic jiného, že to, co vlastně oni dali jako Číně, aby se tam vyrábělo a dělalo, tak se to prostě bude dělat v Americe, jo. A proto ho ty lidi volej, protože prostě pro ně je práce a peníze a samozřejmě tohle to všecko důležitý, že jo? Samozřejmě. On a taky... proto ho Deep State nenávidí. A on prohlásil America First, že ano. Všechno pro Ameriku už před prvním volebním kampaní nebo obdobím. No a v podstatě je to naprosto stejná situace jako před 4 lety, kde se všude psalo, jak Clintonová vítězí, jak Clintonová, já nevím, že vyhrává, že jo, a všechno možný. No, jo, jo. Picko z udovazu, pak naši české televize byli ty moderátoři, jak když jim nadloubé, protože zjistili, že vyhrál Trump. Tak já si taky doufám, že vyhraje Trump, protože já chci věřit tomu, že bude plnit i ve druhém volebním období to, co řekl, že za doby jeho prezidentování Spojené státy nevyprovokují další válku nikde na světě. O tom on tam taky mluvil. On řekl, že ukončuje a bude dál ukončovat nesmyslné války, které se vyvolaly před 19 lety. Že to všecko skončí. Ano. Jako on, Trump je opravdu
jako opravdu hustej. Tady nám poslal nějaký posluchač, že to spalování znamená zamaskovat holokaust. No tak to je skoro. Tak tady no tak ona tam, myslím, pán nebo paní říkali v té reportáži na nějaký televizi, co to běželo, že přece takhle spalovali nacisti lidi v koncentračních táborech, jo? No já jsem tady prohlásil už, že když byly takové morové, cholerové rány v Evropě v historii, tak se nepohřbívalo, ale naházeli se do jámy, spálili se a zasypali se nehašeným vápnem. Ale to nebylo dělané tehdy kvůli šíření, si myslím, ale kvůli tomu, že tam opravdu umírali lidi na ulici, to, co nás straší pan Hamáček, a nebylo nikoho, kdo by je ty lidi pohřbíval. Tak samozřejmě to jsou právě ty extrémní, to jsou právě ty extrémní situace, kde už není jinýho zbytí, ale ať se na mě nikdo nezlobí, pokud tady Světová zdravotnická organizace vyhlásí pandemii, která má, tuším, mít číslo 5000 na 100 000 obyvatel. A my tady nemáme ani, já nevím, ani tisícovku, nebo jo, prostě, to je úplně absurdní. Ale to hlavně, je prostě úplně absurdní. Zdenku, hlavně, máme tady spoustu indicií, které potvrzují tu teorii, že to je umělé, tohleto přiživované. Protože tady se desítky let pitváli všichni lidé, kteří zemřeli, aby se zjistili by jejich pravá příčina úmrtí. Mm. A jestliže to WHO, Evropská unie, to zakázala a státy se s tím řídí, včetně České republiky, tak tady něco smrdí, protože by se ukázalo, že to je tak hrozné. Já jsem nedávno četl, to jenom musím říct, to, co jsem se teď dočetl o přestávce, jak je na tom Antonín Panenka velmi špatně, že umírá na covid, že je na přístrojích a že ho nemůžou z Benešova převést do Prahy a nevím co ještě. To je, byl ty nemocnici týden a dneska jsem četl, že už ho propustili do domácího ošetřování, protože už překonal zápal plic. Tak NTV o něm psala dneska taky, díky, že jsi to připomněl, a mělo to titulek, že on vlastně překonal ten koronavirus. Jo? Takže jako vítěz oslavně. Mimochodem, ono to má obrovský dosah na spoustu lidí, pokud nějaká takováhle slavná osobnost, a teďko nejedno, jestli je to zpěvák, herec, fotbalista nebo to, prostě se o něm napíšou takovýhle úplně hororový scénáře, protože ty fanoušky to neuvěřitelně ovlivní. A oni okamžitě spadnou právě do toho mainstreamu, tak jak oni si to představujou. Jo? A přímo u toho Panenky tam jsem to zažil. Jo? Takže jako tohleto je opravdu řekněme dost taková jako nebezpečná hra. No? Tyhle známé osobnosti by měly, si myslím, jako se v tomhletom být trošku soudný. Jo? Tak on to nedělal, on to nedává žádný prohlášení, to udělali média, ale je zajímavý, že teď už, že je v domácím ošetření, už nepsali, že překonal covid, ale že překonal zápal plic. Jo, takže jestli zápal plic způsobil covid, to nevím, ale určitě překonal zápal plic. Ale jdeme na další. Ano. Dobrý večer všem vlastencům. Ježíš, teď mi to zmizelo. A lidem dobré vůle. Slyšel jsem, že Donald Trump se vyléčil plazmou od vyléčeného pacienta, aby získal imunitu, a ne lékem Remdesivir, jak uvádí naše skvělá média. Máte o tom bližší informace? Děkuji za odpověď, Martin Spacova. A díky za včerejšího hosta doktora Obertela. Já nevím, jak Zdeněk, ale já o tom mám informace ty, že jedna z lékařských tezí je, že se posílí imunita právě plazmou,
člověka nakaženého a vyléčeného s koronaviru, teda covidem, protože to tělo si vytvoří ty protilátky. A opravdu jsem také někde četl, že tato plazma byla použita při léčbě Trumpa a nikoliv ten lék, které je šíleně drahé a navíc asi není tak účinný. Takže ano, já jsem to taky čet. Máš k tomu, Sienku, něco? Mm-hmm. Já k tomu dodám trošičku něco jiného, ale myslím taky velice zajímavého, protože na té NTV dneska ten profesor Thorsten Bauer taky zmínil, že vlastně dvojitý nakažení, to znamená, že když to někdo dostane, ten koronavir se jim infikuje a pak jako se to vyléčí, takže to dvojitý, to další nakažení, že je velice vzácný a jakože k němu sice může dojít, ale v naprosto vzácných a úplně minimálních případech. Tak to mě napadlo v souvislosti právě s tou plazmou. Já jsem dneska četl, že ve Spojených státech zemřela 58letá zdravotní sestra, která se vyléčila z covidu a dostala ho znova, ale jak ji nezabrali a zemřela. Takže to potvrzuje jenom to, co říkal ten pan profesor. Tak tady další. Zdravím do studia. Pane Chytro, co říkáte na podivnou tiskovou konferenci Romana Primuly s ještě podivnou stafáží za zády? Věříte tomu člověku a jeho opatřením? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Co se týče Primuly, tak já panu Primulovi nevěřím vůbec nic. Já taky ne. A jako ten člověk je pro mě naprosto nedůvěryhodnej a já mám z něho, abych se přiznal, husí kůži, protože ten jeho projev mi připomněl projevy jistých lidí z jistých totalitních dob, jo. Takže ne, prostě ne. A co se týče, jak paní psala ta Hana, té stafáže, tak to je bohužel vžitý zvyk při tiskových konferencích, a to nejenom u pana Primuly, ale i u politiků dalších, že tam stojí jako panáci ty další členové tak, aby byli v té kameře vidět. Jo. Takže je to takový pitomý, ale zvyk. Tak dotaz přímo na tebe teď. Mám se tě zeptat, píše Milan, co objevili lékaři v Německu při pitvách těch zemřelých na koronavir? Děkuji, Jan. On má asi na mysli pravou příčinu úmrtí. No, při těch příčinách úmrtí, takhle, jak jsme se bavili o tom Hamburku, protože o tom se mluvilo. Ono se jinak o těch pitvách taky tady nemluví. Jo? Ono se ani neví, jestli se vůbec nějaký dělá ještě. Jo? To jsou informace, které jako tady nejsou. Ale to, jak byla ta první vlna a ten Hamburg, tak tam ten šéf těch patologů, já už jsem zapomněl jeho jméno, tak on jasně řekl, že příčina smrti nebyl koronavirus, ale byly to jiné závažnější onemocnění, na který ty lidi zemřeli. A ještě k tomu dodal jednu velice důležitou a závažnou věc. On řekl, že kdyby tito lidé se nenakazili koronavirem, ale nakazili by se jiným virem, chřipkovým nebo už dalším, tak tito lidé tím, že měli tak vážná onemocnění, tak by stejně zemřeli i na jiný druh viru. Tak já to doplním jenom od toho lékaře, co jsem četl tu informaci, který tam uváděl, že v loni při tom, když byla velká epidemie chřipek, takže na chřipku zemřelo asi jenom 150 až 200 lidí. Ale po celou dobu chřipkové epidemie bylo úmrtí ve spojení s chřipkovou epidemií mezi 1700 až 2000. A je to právě to, že přesně jenom a pouze na tu chřipku zemře minimum lidí, ale
ti ostatní zemřou proto, že ta chřipka se přidá k závažným onemocněním těch lidí, které ty nemoci ti lidé měli. Takže tak. To je přesně to, co jsi říkal, to psali ten náš doktor ano. Tady. A proto já k tomu jenom doplním, protože samozřejmě mě spousta lidí kontruje tím, že co ty ohrožené skupiny, tak ano, ohrožené skupiny, na ty by se měly jak společnost, tak politici prostě zaměřit v té prevenci a v té ochraně. Ale já znovu říkám, že já odmítám tyhle ty plošné nařízení a tenhle ekonomický, tuhle ekonomickou sebevraždu, která bude stát ve finále mnohem víc životu, než celý tenhle ten koronavirus. A zase doplním informaci o přestávky. Díky karanténě ve Spojených státech zemřela psychicky narušená ta žena, z kterou objevil její 5letý syn, protože neuváděla se příčina smrti. Ale tam měla takovej strach z toho koronáče, že už přestala úplně vycházet ven a bála se i otevřít dveře, třeba když jí dováželi potraviny a tak dále. No a teďka jako zemřela. A to jsou ty následky toho psychického teroru, kterým útočí ty vlády na ty svý lidi. A to samozřejmě oslabuje imunitu. Tak teď jenom telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ale zdravím vás oba, poslouchám vás bedlivě. Prosím pěkně, jak vždycky, nebo v hodně procentech s vámi souhlasím, tak tady k tomu se trošku vymezím, protože ať je to, zemřeme s covidem nebo na covid. Já vám řeknu takovou věc, myslím si, že spoustě lidí je úplně lhostejný, jestli je to s, anebo je to na, ale uvědomme si jednu věc, že spousta lidí opravdu se chová bezohledně. Střední generace nevýjímaje, spousta lidí se chová i za normální situací, bez kapesníků, prostě jsou, bych řekla, až agresivní a jde se, prostě nemáme kázeň. Ano, to souhlasím. A v tomto případě si myslím, že jsme si dopracovali k tomu, že ty drastická opatření asi budou muset nějak nastat, abychom aspoň se dostali do nějaké linie, protože já řeknu jednu věc, já můžu mít třeba, já nevím, nemocný průdušky, ale budu je mít nemocný 30 let. Ale teď se potkám s koronavirem a mám na to umřít jenom proto, že do té doby jsem byla opatrná, ohleduplná, žila jsem, ale že jsem se nestýkala, když byla třeba chřipka, tak jsem se chovala tak, jak se chovat mám, nenadbíhala jsem, ale nevidím důvod, proč bych si měla nechat zkrátit život třeba o 10 let. Toto považuji za naprosto nevhodný. A zase říkám druhou věc. Ekonomika je krásná věc. A divadla taky. Ale komu se bude hrát, když nebudeme? Kdo bude dělat, když nebudeme? Musí se prostě najít nějaké vyvážené, jako bych řekla, řešení, ale nemám ráda, když v takových situacích se věčně plije po vládě, já ji nemusím. Mám k ní výhrady, ale myslím si, že kdybychom ji zhodili nebo nechali zhodit, o což se nejvíc jedná v této době, vyspaní Němcová a podobně, tak bychom na tom byli moc špatně. Víte dobře, kdo by se asi toho ujal v tomto šílenství. A Českou republiku by to pohřbilo rychleji než ten koronavir. To já s váma souhlasím. Přeji vám hezký večer a mějte se pěkně, naschledanou. Jo, díky za telefona. Já s paní v podstatě souhlasím. Tam, co se týče Babišovo vlády, tak já se obávám toho, že opravdu, jako kdyby se toho ujali, nedej bože, Piráti nebo ta ODSka, Topka a tyhle ty, tak že to by bylo ještě horší. Jo, to jako ne. Ale paní řekla jednu zásadní věc, která se mi líbila, a to právě ten příklad s těma průduškama, jo. Když vím o sobě, že jsem nemocnej 30 let na průdušky a že jsem ta ohrožená skupina, tak samozřejmě jako první dbám já, protože to vím o sebe a provádím
nějakou tu prevenci. Jo? To nevystavují se zbytečným rizikům. A samozřejmě, pokud narazí na mladí lidi, kteří jsou arrogantní a tak dále, tak jako jistě. Ale já znovu říkám, že ale já jsem pořád stále toho názoru, že protože pro většinu populace prostě ten koronavirus neměl, nemá a nebude mít žádný drastický následky. Jo? Tak já jsem prostě toho názoru, že se tady máme zaměřit hlavně na tyhle ty ohrožené skupiny těch lidí. Jo? Ale ne tím, že budeme, jak se to říká, že budeme prostě dělat lockdowny, protože stejně nikdo ve finále neví, kolik těch lidí, řekněme, nakažených je, nakažených není a tak dále. A jako já se opravdu obávám toho, že na následky těchto těch opatření, kde spousta z nich je prostě naprosto nesmyslný, tak opravdu to odnese víc lidí, než těch lidí na ten koronavirus. Já jo? Zase souhlasím, máš pravdu. A já s paní souhlasím ještě v jednom bodu. A já to tady říkám už velmi často a velmi dlouho. Nejenom u Čechů, to je celosvětové. Ona se z nás totiž, Jenku, vytratila slušnost, lidskost a pokora. Ano. Lidi ano. Si myslí, že jsou nesmrtelní. Lidi, podívej se jenom na to, kolik mladých lidí zemře při nesmyslných selfiečkách na různých nebezpečných místech. To je právě ono hazardování, to ztráta pokory. A podívejme se na to, že tady Soňa Peková po první vlně, to znamená na jaře, když tady byla u mě v rádiu, tak prosila nebo žádala, aby Češi si letos odpustili dovolené, protože by se to mohlo přitáhnout zase zpátky ten virus. A podívej se, zatímco Němci ucpali dálnice z Chorvatska, když se tam ministr zdravotnictví chorvatský vyjádřil, že se jim to tam rozbíří jako stepní požár při vysušené trávě, tak ucpali Němci dálnice, jak jeli domů a prchali. 120 tisíc Čechů tam klidně bylo dál, ale normálně si tam užívali prázdné pláže, fotky dávali na Facebook, to sami si libovali, jak jezdili do Bergáma, když tam o tamtud Italové, když se začalo zařádit, zimně ujížděli. A to je to, že oni, chybí jim ta pokora. A druhá věc, chybí nám mezi vzájemná slušnost. Podívejte se, jak se chovají lidé k sobě kdekoliv. Jak se k sobě chovají, to je neskutečné, jak za těch 30 let poklesla, a můžu mluvit to teda o nás, o Češích a Moravanech, protože tady žiju, jak poklesla ta morálka o neskutečné procento. I tak to ono je to hlavně o té ohleduplnosti. Ano, a ano, to je ono, ohleduplnost, ta morálka dělá ohleduplnost. Morální lidé jsou ohleduplní. Jo, takže takhle to vidím taky já. Tak jdeme dál. Teď vemu telefonát, jestli se mi to podaří. Tak dobrý večer. Dobrý večer, já jenom stumím si televizu vlastně. To budete. Pane Kapal, zdravím vás všechny ve studiu, tady Zdeněk Brno venkov. A souhlasím samozřejmě s těmi věcmi kolem koronaviru, že jsou lidi nezodpovědní a tak dále. Podívejme se do Číny, tam to prakticky skončilo. Bylo tam testované 6 milionové město, jména nějaký, o kterých si nepamatuju. Našli tam jenom pár lidí, kteří byli tedy infikovaní. Ale já jsem chtěl říct úplně něco jiného. Vy se bavíte o tom koronaviru, ale v první hodině jste se bavili o ekonomice trošičku. A o tom prostě, jak nás to postihne. Tady ten koronavir prakticky
odstartuje změnu celého světového řádu, protože tady se všechno prostě hroutí a teď se tisknou peníze. To je pyramidová hra prakticky. A jestli si někdo myslí, že tím, že natiskne peníze a rozdá je do hospod, do hotelů, cestovkám, umělcům, já jsem hudebník, rozumíte, takže já bych klidně vzal něco, jo? Nějaký bakšiš, jako, jo? Ale prostě to je absolutně nesmyslná záležitost. A proč to říkám? Za penězi musíme vidět nějakou hodnotu. Ta hodnota dříve bylo zlato. Potom se začaly tisknout tedy papírky, což byl zástupný za to zlato. Vezmeme si dolary, na tom dolaru bylo napsáno, že tedy ten, kdo přinese do banky tu bankovku nějakou, tak za tu bankovku dostane určitý peníz, zlatý peníz. Tak. A v době komunismu se říkalo, nebo socialismu se říkalo, že prostě naše měna je krytá prací, to znamená nějakými hodnotami. Takže bych to zhrnul do téhle úvahy, že prostě musíme za těmi penězi vidět nějakou hodnotu, nemůžeme tisknout peníze a tomu dala, na toho se nezbylo. To je prostě úplně špatné, protože to povede k velké inflaci, k znehodnocení prostě úspor všech lidí a ten světový řád bankovnictví prostě je řízený pár lidmi a neznámými prostě silami, který my jako malí člověci někde v České republice, v Brně tady, my do toho nevidíme, samozřejmě můžeme jenom spekulovat. Ale toto je zásadní věc, protože samozřejmě nás tady bude ničit koronavír, ale ten koronavír nás zničí i tady těmi hospodářskými problémy. Takže to jsem chtěl zdůraznit tedy hodně, že nám nepomůže, že nám vláda dá tady nějaké peníze a Evropská unie se zadluží, no kde ty peníze vezme a co zatím stojí, jak ETA... Já bych prosil stručněji, jestli můžu poprosit stručněji. No dobře, takže toto jsem chtěl říct a váš pan host, ať se k tomu vyjádří, protože každý názor je dobrý, si myslím. Takže tady k těm věcem. Pane Kapa, děkuji a zdravím z Brna. Děkujem, naschledanou. Taky zdravím. Brno, zdar. Naschle. Naschle. Tak Zdenku, povídej. Tak já k tomu teda řeknu to, co si myslím na základě informací, které mám, ale já nechci, aby to lidi brali za úplně 100%, protože těch scénářů je mnoho a záleží na vlastně na budoucím vývoji a to je to, o čem jsem mluvil, zda vyhraje volby Donald Trump nebo je nevyhraje. Ten pán tam řekl jednu důležitou věc, že ekonomika je nafouknutá a nafukuje se dál, což je samozřejmě pravda, to víme všichni. Celý svět je zadlužený a má dluhy, že je v životě nemůže zaplatit, kromě snad Číny a Ruska, jo? Pokud vím teda já. Ale co se týče teďkon vlastně těch problémů s tím koronavirem, tak ten koronavirus neudělal nic jiného, než jenom, že urychlil to, co bylo nevyhnutelné. A to ten, řekněme, ekonomický propad nebo ekonomický pád. Je tady jeden možný scénář, který já jsem slyšel z amerického zdroje, že ekonomika by měla na konci roku úplně padnout, úplně, a v podstatě příští rok by měl najet novej ekonomický model, ale který by nebyl řízený právě těma centrálníma bankama a Fedem a těma, ale
měl by být řízený světovejma lídrama, politikama. A vlastně tím, že ta ekonomika padne, tak se odříznou od moci a od finančního vlivu právě tihleti lidi napojení na, aby to bylo pochopitelné pro posluchače velice jednoduše, na ty liberály, kterým dělají vlastně tu politickou službu, protože když ty peníze nebudou mít jako hodnotu, tak v podstatě už bude zbytečný, oni je netisknou, oni je ťukají do počítačů ty nuly, že jo. A když tohle to padne, no tak se vlastně odříznou od moci a od financí těhleti globální ekonomičtí hráči, který tahají za ty nitky, jak to říkal ten pán z toho Brna, a ekonomika se rozjede na, řekněme, úplně nový, jiný úrovni, která bude řízená politikama a ne nějakýma takovýhlema ekonomickýma strukturama v pozadí. Ale říkám, je to jenom jedna z teorií, co se může stát nebo co by se mělo dít. Já tady budu mít příští pátek opět makroekonoma Karla Janka, kde o tom budeme hovořit podrobně, takže se k tomu teď nebudu vyjadřovat. Výborně. Jenom řeknu jednu věc, a to, že o krizi a o veliké krizi hovořili významní ekonomové už před 2 lety. Ano, v roce 2018, a bylo to ve Frankfurtu nad Mohanem, a tam se sjelo těch 18 významných ekonomů z celého světa, všichni nositelé Nobelovy ceny za ekonomiku, a oni tohle to předpovídali. A dokonce i předpověděli krach v roce 2021. A ten koronavirus je jenom záminka k tomu, aby se ten krach ekonomiky světové za to schoval. Nic jiného to není. Ten byl vypuštěný záměrně. Tak teď jdeme na další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak to tady máme. Evropská unie minulý týden schválila novou ideologii o trestání neposlušných států. V EU parlamentu hlasovali všichni čeští poslanci pro a proti byli poslanci SPD, jako vždycky. A teď Polsko a Maďarsko s takovým v podstatě rozhodnutím vystoupí z Evropské unie velice rychle. Pak nechápu ten smysl udržet Evropskou unii za každou cenu. Jak to vidíte vy a jak se z toho vyvléknout? Tak Zinku, prosím. No, já se obávám jedné věci a to mám opravdu obrovské obavy, že jakmile vlastně, protože Česká republika je navázaná na německou ekonomiku. To všichni víme. Celá V4 je nějakým způsobem silně navázána na ekonomiku celé Evropské unie. To je prostě bez debaty. Jo? A já se obávám, že jakmile se tyhle ty státy V4 dostanou do obrovských finančních potíží, a jakože už tam jsme, takže Evropská unie na nás bude mít skvělou zbraň a v podstatě nás bude velice snadno vydírat, protože ona začne podmiňovat to, že nám vlastně z centrální banky přes Evropskou unii potečou ty skvělé půjčky, jo, který nás jakože zachránějí ekonomicky. Takže Evropská unie to bude podmiňovat právě takovejma věcma, jako zavádění těchto z těch ideologických nesmyslů nebo přijímání ilegálních migrantů a tak dále a tak dále. Prostě z tohohle toho já mám opravdu velký strach, velký obavy. Já mám z toho taky strach. Já už jsem tady říkal, v době, kdy začal to šílenství s koronavirem, ta první vlna, tak se tady objevily názory, že Evropská unie totálně zklamala, že to je její konec, že se rozpadne. Já jsem tady řekl a mnozí mě za to kamenovali a nadávali, že mám jiný názor, že Evropská unie nechala ten vyžrat si ten problém s tím koronavirem v první vlně těm národním státům,
a pak přitáhne šrouby. A to se dělo. A já se právě obávám toho, že s tím, čím víc bude ekonomika do kopru, tím víc ta Evropská unie bude utahovat šrouby. A teďka k tomu, co tam pan z Valmezu píše. Ano, už mají Poláci a Maďaři z toho plný zuby. A bohužel, jak česká vláda, tak především Slovensko jsou nejslabší stránky, teda nejslabší články evropské, teda V4. Kdyby bývali, zůstalo Slovensko a Česká republika věrné tomu původnímu původní spolupráci a nešli by zájemně proti sobě, tedy s přijetím všelijakých evropských nesmyslů, tak jsme se mohli jako V4 bránit. Ale oni to dělali tak, různí Serešové, a dosazovali si své lidi, jako Čaputovou, Matoviči na Slovensku, Babiše u nás, nebo Piráty, kteří jsou řízeni muslimy a Serešem. A tím pádem tu jednotu poměrně silné V4, ke kterým by se byla přidala i Rakouská republika, tak to mezi sebou rozeštvalo, skončilo. Taky to nevidím dobře. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Tady Pepa ze severu, zdravím Zdeňka. Já chci jenom poděkovat. Ahoj, Zdendo, za hezký pořád. A chci se jenom v rychlosti zeptat Zdendy, jestli neví, jak je to s lidmi z no-go zone, kde se testujou, nebo jak je to s jejich testováním. Díky, budu poslouchat, ahoj. Jo, tak s lidma z no-go zone, tady to testování funguje tak, že v podstatě buď tě k tomu vyzve hygiena, tady se tomu říká Gesundheitsamt, a ty seš povinnej na ty testy dojít. Ale spíš je to na takový, ale jako v té maximální míře je to spíš na bázi, řekněme, té dobrovolnosti. A já opravdu nevím, jak který různý skupiny lidí k tomu přistupujou, řekněme, zodpovědně nebo nezodpovědně, protože na to žádný statistiky bohužel prostě nejsou. Jo, takže na to se hrozně těžko dá nějakým způsobem jako odpovědět. No. Tak já tady musím odmítnout telefon, teď jsme měli telefon, vemu SMSku. Dobrý večer, pánové, zajímalo by mne, jak jsou na tom zdravotníci v Německu. V České republice se totiž počet nakažených zdravotníků za poslední týden zvýšil o 100% z 2480 na 4430. A počet hospitalizovaných taky o 100%. Takže dneska se odhaduje, že i při nejoptimističtějším scénáři budou koncem října nemocnice zcela zaplněné. Jak to je tedy v Německu? Ptá se a zdraví Karel z Prahy. Tak tady zatím nic takového není. Jako nenašel jsem vůbec žádný zprávy, že by byly nějaký vysoký počty nakažených zdravotníků. Pro tenhle ten případ tady mají, ale samozřejmě už dávno, to už měli i tuším při té první vlně, připravený v záloze právě i pomoc jako od mediků, dokonce i pomoc právě, řekněme, Červeného kříže, toho Bundeswehru a tak o tom, o čem jsem mluvil. Takže tady rozhodně nedostatek zdravotního personálu prostě nehrozí. Protože tady se i přes léto, pokud si matně vzpomínám, tak se tady proškolovali právě například tuším i ti medici na ty případy, které by byly právě přímo s tím covidem, takže aby oni věděli prostě, jak se o ty pacienty postarat a tak dále. Takže tady na tohle to jsou připravený a jako to tady, aspoň podle oficiálních sdělení, prostě nehrozí, že by tady jako nějak hrozilo, že by nebyli doktoři nebo nebyli lékaři. Tak dobrý večer. Teď mám ještě jeden telefon, protože je až ze Španělska, takže dobrý večer. Halo. Můžete hovořit? Mluvit? Ano.
Aha, dobrý večer, Marek. Buďte tak laskav, v pondělí jsi se zmiňoval o situaci v Německu, že ministerstvo zdravotnictví vydalo jakousi zprávu, že na základě PITE se došlo k závěru, že úmrtí způsobené tím covidem jsou de facto úmrtí způsobené emboliema v žilním systému, jestli se na to vzpomínáte. Ano, ano, to jsem četl. Měl jsem takový materiál, ano. A mě by zajímalo teda ten materiál jako prameny. Německé ministerstvo zdravotnictví, nebo kde by to člověk mohl najít? Nevím, já jsem to dostal mailem a bylo to právě od nějakého posluchače z Německa a bylo to z nějakých německých zdrojů. Ale to, teďka já si to nepamatuju a teď to nemůžu najít, takže bylo to přeposlaný s mailem materiál z německých zdrojů. Tam, že tam v podstatě se jedná o to, že tam nespůsobuje tu úmrtí ten virus, ale že tam způsobuje bakterie, která se s němu k němu navázala, která způsobuje trombózu, takže se to léčí tímhletím. A byly to materiály z Německa, z německého zdravotnického nějakého zařízení nebo nějakých novin, ale z kterých přesně to vám neřeknu, to si nepamatuju. Právě to by byl můj dotaz na pana Chytru, jestli o tomhle to něco neví. O těch pramenech. Jasný. Děkuju. Jo, jo. Děkuju, naschledanou. Tak, Zdenku, poslední dotaz. Já jsem na tuhle tu zprávu narazil teda jenom na českých sociálních sítích, se musím přiznat. Ale na jako německých serverech jsem tuhle tu zprávu jako nikde nenarazil. Ale klidně se podívám, protože samozřejmě těch zdravotnických institutů je tady spousta v Německu, který se tímhle s tím zabývají a vydávají různé zprávy, tak já to zkusím někde pohledat. Jasně, já jsem to dostal, tak jsem to četl jenom jako, že jsem to dostal od posluchačů, jo, protože mi to přišlo zajímavé. Zdenku, máme po 9. hodině, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas, je mi líto, že jsme se nemohli vidět tady ve studiu a vůbec pokecat tady u nás a doufám, že ten koronavirus nějakým způsobem porazíme a že zase nastane normální život na této zemi. Já doufám taky, pevně v to doufám, protože opravdu tohleto je doba, řekněme, velice, velice nepříjemná, velice zlá a mě hlavně líto těch lidí, kteří jsou prostě k smrti vyděšení a vystrašení a těch případů znám taky pár. Ano, není to nic příjemného a už opravdu už, aby to skončilo a aby zase nastal, řekněme, všeobecný klid. A pro tebe mám jednu takové překvapení. Já ti přesně neřeknu, o co jde, ale drž mi, prosím tebe, v listopadu, v 11. listopadu palce, protože když se mi to podaří, tak budu moct už nezávisle jezdit do Čech a do rádia tak, jak bude potřeba, nebo tak, jak nejčastěji to bude možný. A 11. listopadu, po 11. listopadu, to potom oslavíme a napijeme se něčeho. Za tebou bude první moje cesta. Děkuju moc. Tak jo. Dobře. Zdenku, tak jo. Já bych ještě k té době špatné, co jsi říkal úplně na závěr, použil slova klasika. Tato doba, podle slov Hamleta Shakespeareova, je vymknutá z kloubů a šílí. Bohužel. Ano, bohužel. Takže jo, díky moc a měj se hezké, dávej na sebe pozor, ať tě to nepřepadne taky nějaký ten koronáč. Já se nebojím. Každopádně já přeju tobě pěkný večer a přeju pěkný večer i posluchačům a zůstaňte všichni zdraví. Mějte se hezky. Takže ty taky a dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdenkem Chytrou a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Teď si pustíme takovou písničku od Ivana Mládka a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A potom už vám přeji klidnou.
dobrou noc.